Takže ahoj, já vás u dalšího videa. A bude informačka o tomhle kanále, co budeme plánovat. Pilandre, budeš to vysvětlit, prosím. No, že my hodláme udělat Minecraft, jakoby syn a táta. A bude to takový minifilm, možná nás tím ještě někdo bude pomáhat, bude mluvit domů. Prostě to bude takový, bude to hodně sestříhaný. Musíme si s tím dát velkou práci. Bude to první film na tomhle kanále. Říkali jsme si, že bychom mohli udělat klidně i druhý kanál, kde by vycházely jenom vlogy, třeba jako Steel and Prey 2 a tak. A tam budou vycházet jenom vlogy a na Steel and Prey budou vycházet filmy Minecraftový, prostě jenom o hrách. A když bude nějaká, jako já nevím, nějaká akce, kde budeme muset něco dělat, třeba když budeme prostě dostaneme nějaký úkol do komentářů, prostě bude na tom druhém kanále, ne na tomhle hlavním, kde jenom točíme Minecraft. Bude i druhý kanál, který se bude jmenovat, jak už jsem říkal, Steel and Prey 2 a my si doufáme tím kanálem, který teďka máme v plánu, Steel and Prey 2, takže tam budou vlogy, ale budou tak upravený, abyste neviděli tady Steel and Prey Spray, a.k.a. tohohle člověka, abyste mu neviděli do tváře, protože nechce být odhalen a proto to bude takový divný, že tam nebudou hlavy jedné postavy a občas i nějaký druhý, ale ve hrách to bude úplně jedno, tam je to jedno, tam budeme prostě dělat různý blbosti, tam prostě to je jedno. Třeba i parkour. Parkour ve hrách, prostě všechno. Když budeme točit prostě video venku, tak to bude nějak tak upravený, aby nebyla vidět hlava. Ale stejně určitě nějaký počet lajků se tady Steel and Prey odhalí. To je jasný, třeba za 15 lajků. Steel and Prey odhalí. Za 50 lajků dáme toto video. Za 50 lajků toto video dáte, aby se Steel and Prey odhalil. Dáte 50 lajků? Myslím si, že ne. Ale to je v pohodě. Když dáte minimální počet, tak maximální počet 50, to je jasný. Ale když dáte třeba 15, tak to je malá pravděpodobnost. Když dáte 10, tak ještě menší. Čím méně lajků, tím menší pravděpodobnost, že se tady Steel and Prey odhalí. A mě to nevadí. Já se klidně odhalím. Já doufám, že se vám video počkej, co jsem chtěl ještě říct, že Steel and Prey tady za vyšší počet lajků, větší pravděpodobnost, že se odhalí. Druhý vlogovací kanál, kde budou, jak jsme venku, jak jsme všude a prostě tak. Budeme dělat budeme dělat blbosti v Minecraftu a hlavní plán, co máme v Minecraftu. Je tam minifilm, bude jich hodně, tak máme v plánu 2, jeden se bude jmenovat Syn a táta a na druhý se nechce překvapit, bude na konci toho Syn a táta. Doufáme, že se vám to bude líbit. Videa, už na tom děláme asi hodinku, děláme na tom Syn a táta a doufáme. A my vám prozradíme kousek druhýho toho a to je, to je dobývání, ale čeho, to nevíte. Takže doufám a my se s váma loučíme. Byl tady Losos 4, čau. A Steel and Prey, čau.